My jsme si říkali, že když už vydáváme tolik času, energie, úsilí a financí do vzdělávání všech našich fyzioterapeutů, tak co kdybychom to posunuli o level výš? Že bychom si pronajali kino nebo divadlo tak pro 500 lidí a pozvali ty největší odborníky a mistry ve svém oboru, od kterých bychom se mohli učit a kteří by rozšiřovali ty odborné kompetence našich fyzioterapeutů a lékařů. Co kdybychom to posunuli o kousek dál tím, že všechno, co v oblasti vzdělávání děláme pro naše fyzioterapeuty a lékaře, otevřeme široké odborné veřejnosti? Je to o těch podnětných příbězích. Jako v mém případě. Já do dnešního dne nevím, jestli ten řidič v protisměru si jenom hrál s mobilem nebo usnul, ale ta čelní srážka byla nevyhnutelná. A pak lékaři a fyzioterapeuti mě doslova postavili na nohy. A takových příběhů je celá řada. Když se podíváme s odstupem na fyzioterapii, tak dojdeme k závěru, že to je jeden z mála oborů lidské činnosti, který doslova navrací kvalitu i radost zpět do života pacientů. Ta statistika je neúprosná. Víc než 60% absolventů míří mimo obor. Ale my si říkáme, že pokud se nám podaří získat jejich duši a srdce pro fyzioterapii, tak pak jsme jako Fyziocentrum své poslání naplnili. Já jsem vždycky chtěl realizovat různé odborné akce, podporovat vzdělávání, ale až tady se nám podařilo to celé zrealizovat, a to díky tomu, že tady jsou prostory, máme skvělý tým lidí, který naslouchá těm představám a snaží se mi pomáhat je realizovat, což je za mě skvělý, a díky tomu jsme se posunuli v této oblasti. Pro mě je nejdůležitější spokojenost. Spokojenost mých kolegů. Když budete mít spokojený terapeuty, můžete mít potom spokojený pacienty. Možná to zní jako klišé, ale bez toho podle mě to nejde. Práce s lidmi je pro mě největší výzva. Pro mě je největší odezvou spokojenost toho týmu. Spokojenost toho, že my fungujeme všichni dohromady a všichni se navzájem doplňujeme a dostanete i nějakou zpětnou vazbu od těch kolegů, že se něco povedlo, že něco děláme dobře. Oni mají vášeň pro tu svou práci a já mám vášeň pro ně. Největším bohatstvím každé organizace, a tuto nevyjímaje, jsou její skvělí zaměstnanci. Protože jsou to právě tito zaměstnanci, kteří zvášní pro tu práci nakonec ony sny pomohou naplnit.